Přes 6 tisíc lidí doposud přepravil přívoz označený jako P8. Nahradil tak zřícenou lávku, která spojovala Troju s Císařským ostrovem. Já byl v Bohnicích a chodím do práce v Bubenči vlastně. Takže když spadnul most, tak jsem neměl jako kudy chodit do práce. Provoz přívozu byl zahájen den před Štědrým dnem. Nejvyšší nápor zatím zažil o 2 dny později, kdy přepravil přes 1200 lidí. Přívoz se mezi břehy za hodinu otočí až 7x. 7x za hodinu? Tak to je dobré. No, ráno začínáme v 7, končíme v 19, sobota, neděle je to o hodinu ráno později, od 8 do 7 hodin. V případě, že je lidí víc, než stihne ten interval odvést, tak je operativně ta linka posilována. No tak určitě lepší jak nic. Plavat moc neumím. Určitě ho budu využívat, protože jezdím do Stromovky na kole a pak bydlím na Letné, tak samozřejmě Troja dá podle Vltavy jedině s tím přívozem. Ale budu rád, když postaví tu lávku novou. Linka není v provozu při prvním a vyšším stupni povodňové aktivity a při nepříznivých podmínkách. Ten přívoz je poměrně citlivý na průtok vody ve Vltavě, to znamená, když se zvýší průtok v tomto úseku nad 150 kubíků za sekundu, tak je potřeba přívoz odstavit a čekat, až se zase průtok sníží. Takže si hlídáme ten průtok v Chuchli, zatím je to tak nějak vždycky do těch 150, že teda se jede, ale jednou nebo dvakrát už to bylo zastavený. V tomto případě musí cestující využít buď autobus linky 112 od Zoologické zahrady nebo Trojský most, kdy opět břehy spojí lávka, se zatím neví. Teďka je to tak, že probíhá změna územního plánu, aby tam vůbec mohl ten most nebo ta lávka znova vzniknout. A teďka je otázka, jakým způsobem tam vznikat bude. A my říkáme, že by bylo vhodné vypsat tam architektonickou soutěž a udělat tam vlastně nějaký plnohodnotný most nebo lávku. Než ale nový most vznikne, nahradí v budoucnu přívoz dočasná lávka. Jana Šilerová, Televize Praha.